Takže čau. Dneska budeme hrát hru Rio Racing. Dneska si zkusíme nějakou druhou tu aktivitu ve hře a no dneska prostě zkusíme dát ten závod. Jo? A jinak jednou věc, co jsem zapomněl upozornit, tak je, že každý den tam jsou jiný auta, jo. Takže zase tam bude jiný auto, než jak jsme měli minule to Benzo, a.k.a. Bentley. Takže už nám pojedeme dneska s něčím jiným. A jinak jsem si chtěl koupit do hry i nějaký auto jiný, jenomže málo těch počkat. Jejda. Málo tady těch mám, takže jdeme dát jiný ten. Teraz jsme jeli toto, tak dneska dáme toto. Aha, to jsou formule. No tak vydáme to naší, že? To asi nejlepší. No. RMN2. To by se na to vůbec posadilo, kámo. Snad to vyhrajeme ten závod, no. Já tam vlastně mám F1, takže by to nemusel být taky problém. Jinak jsem zapomněl zase 100 metrů, takže asi mě neuslyšíte, ale jako snad jo. Protože nevím, já se ještě musím naučit trochu stříhat, což to asi bude u mě asi největší boj. Že teď, jak víte, tak začala i škola, takže možná se na to nebudu moc asi se na to naučit. Ale jinak pokud budu mluvit víc nahlas, tak to jste měli. Ježmarja, drtíky, formulí. Může to jet? Jinak tuhle hru hraje můj kámoš, tak by mohl místo mě třeba hrát i on. Že bych mu prostě půjčil konzoli, takže mobil, a on by to zahrál místo mě. Takže pokud by o to byl velký zájem, tak by eventuálně by to šlo. Že bude u mě přespáčka, takže jsme to video nemohli natočit. Takže by to šlo. Aktuálně. Koda furt mi to nějak osmít. No já, zatáčky blbé. Nenávidím zatáčky, fakt. Fakt ne. Ale tak. Dokud se to přetáčí. On tady to je čekat, když to je. No, jo jsem to teda, no. Ale to mi fakt ale nepověd. No. Dávat vám tam video, jak jsem měl, tak to asi dávat nebudu. To se mi jako fakt nechce. Dáme dneska ještě druhou disciplínu. Takže to. Takhle. Pěkný Lamborghini, jak tam bylo, ale dáme ještě autocross, nebo nějak tak se to jmenuje. Zase máme z formulí, to mě tleskám radosti. Takže takhle. Přelakovat by jsem to chtěl taky, že? Jdeme terky jsou, vypadá pěkně. To vím, že to naladí, ale mně se to líbí. Jinak dneska jsem jako tak trochu potvrdený, protože jsem se díval ještě večer na film. Tady končí na 1 ráno.
Takže takhle no. Hele, ale je víkend. Což přes víkendy si to dovolit můžu. Ojej, už se bojím, kamo. No to, kámo, to dojedeme rychle, kámo. Může to. Jinak nebyste mi doma dát formule, kámo. Škoda, že já moc formule jako hrát nemám, mám spíš radši auta. Ale jo, dojeli jsme to. No. Takže tohle by byl asi konec videa. Doufám, že se nám video líbilo a čus.